Ahoj všichni a vítám vás u dalšího mého videa. V tomhle díle se podíváme na přenosný tableto notebook Acer Switch Alpha 12. Konkrétně to budou delší zkušenosti s tímhletím počítačem. Acer Switch Alpha 12 mám už asi půl roku, používám ji pravidelně, je to můj primární cestovní notebook. Tablet, notebook, používám ho víc jako notebook než jako tablet, procestoval se mnou velkou část světa už a všude, kde jedu, tak ho brávám sebou a vůbec ho nešetřím, dávám mu pořádně zabrat. A myslím, že za toho půl roku jsem přišel na spoustu zajímavých drobností, ať dobrých nebo špatných, o kterých se v krátkodobých testech moc nedozvíme. I já jsem to v mém předchozím videu nevyříkal spoustu toho, protože jsem nevěděl, co tam vlastně je dobře a špatně. Začnu s těma věcma, které se nepovedly, jako vždycky. Takhle ten Acer Switch Alpha 12 je tableto notebook, který vychází, respektive kopíruje platformu Microsoft Surface. Takže je to notebook s odpojitelnou klávesnicí, magneticky připojenou v krytu s výklopným stojánkem. Takže snad to můžete polohovat, postavit, kde chcete. Připojená klávesnice může ležet rovně, může být i přicvaknutá. Klasika, nic nového, nic, co bychom neznali, klasický Surface, který adaptují i ostatní výrobci Acer Switch Alpha 12. Zajímavostí tohle počítače, kvůli kterému jsem se pro ně rozhodl a kvůli kterému jsem opustil Surface 3, je USB-C konektor. Ten USB-C konektor funguje pro připojení periferií, pro výstup videa, samozřejmě s patřičnou redukcí, a funguje také pro napájení toho notebooku. Můžete ho nabíjet. Já tady mám klasickou nabíječku k MacBooku, protože je malá a skladná, tak jsem si ji dokoupil jako cestovní. Ten notebook jde přes to USB-C nabíjet. Je tam jedno velké, obrovské ale. Abyste ten notebook mohli nabíjet přes USB-C, nesmí být vybitý. Takže když máte baterie 0%, jako třeba já teďka, tak to USB-C tam můžete mít zapojený klidně celý den a notebook nenabijete. Aby se vám nabíjel přes USB-C, nesmí být vybitý. Takže když máte 5% baterky, může být klidně vypnutý. Ale když má třeba 5, 10, 15, 20% baterky, připojíte USB-C, rozsvítí se kontrolka a notebook se začne nabíjet. Pokud tam máte nulu, nezačne se nabíjet. Na to jsem přišel letos na jaře v Barceloně na MWC, kam jsem si vzal pouze Switch a jenom tady tu USB-C nabíječku. Protože ve srovnání s originální Acerovskou nabíječkou je malý linkatá, takže jsem si vzal, že v pohodě. Jenomže po cestě jsem hodně pracoval a než jsem přijel na hotel, tak se mi Acer Switch Alpha 12 vybil. A já jsem zjistil to, co říkám teď, že pokud je ten stroj vybitý, nenabíje se přes USB-C. Takže jsem dva dny běhal po večerech po Barceloně a sháněl někde, kde u Aceru jde koupit na něj nabíječka. Klasická s malinkým konekturkem kulatým. Což je problém, protože Acer Switch Alpha 12 se v té době v Barceloně ve Španělsku obecně ještě neprodával. Takže prodavači na to koukali, jak ta na nová vrata a vůbec neviděli, jakou nabíječku mi k tomu dát. Takže jsem až po čase jsem našel první obchod se servisem Aceru, kde byli ochotní experimentovat a zkoušeli jsme. Takže jsem si musel koupit druhou nabíječku. Takže teďka mám vlastně dvě Acerovské nabíječky a jednu tu malou USB-C. Takže pozor na to, pokud si to zvažujete koupit. Nebo pokud ji máte a používáte nabíjení i přes USB-C a ještě jste na to nepřišli. Když se vám vybije, tak ji nenabijete. Je to blbý, nepovedlo se to. Druhá věc, která mě při tom používání vadí, že tady to poutko pro tušku
se mi utrhlo asi po 2-3 týdnech používání. Prostě se odtrhlo. Což se mi na Surfaceu skoro za rok nestalo. Ten jsem používal, Surface 3 jsem používal rok. Toto poutko má řešený úplně stejným způsobem. A neodlouplo se to ani jednou. Tady po 3 týdnech to se odlouplo. Samozřejmě nechtěl jsem reklamovat, vrát se by měsíc bez notebooku, kvůli takovýhle krávovině, tak jsem si ustřihl malý kousek průhledného plastu a použil sekundové lepidlo. Slepil jsem to, není to moc vidět, když se na to člověk úplně nezaměří a nějak mi to žíly netrhá, hlavně, že to funguje, od té doby to drží. Takže to je taková druhá hlavní věc, která mi na tomto notebooku vadí a nepříjemně mě překvapilo. Nabíjení přes USB-C, pokud ten je úplně vybitý. A tady to poutko, který z ty klávesnice ulítlo za třeba dva, tři týdny používání, protože na cestách používám to pero na místo myši poměrně často, protože nejsem moc touchpadový, trackpadový člověk. Nikdy jsem si na to pořádně nezvykl. Ani na Macu, kde je to velký, preferuju myš, kde to jde. Tady používám často tu tušku. Tady za to může i ten trackpad, který je v tom pouzdře, ale není to nic moc extra. Jako je poměrně velký, dá se to použít, ale je to takový vachrlatá nouzovka. Ta klávesnice samotná, ta je dobrá, píše se na ní dobře, je podsvícená, v pohodě, všechno, hlučnost, zdvih, bez problémů, vyhovuje mi tady ten touchpad, prostě nikdy jsem si na ní nezvykl, takže si používám tušku, tudíž u mě je ta tuška hodně v permanenci a to poutko zkrátka trpí. To jsou takový první postřehy, které trochu negativní věci. Co se mi ale líbí, je všechno ostatní. Všechno ostatní na tom notebooku, tabletu, jak se chcete na to dívat, záleží jenom na vás, se myslím, že se naprosto povedlo. Mechanické provedení je dokonalé, stojánek celou dobu funguje výborně, nepovoluje, má stále stejné odpory, jak se kam má dát. Výborný. Líbí se mi, že je tam klasické jedno USBčko, furt je to praktičtější než tahat redukce, takže nemusím tahat redukce úplně na všechno, klasické USBčko a připojím. Líbí se mi slot na microSD kartu, který je schovaný pod tím stojánkem. Takže jako nikde nečouhá do boku, je schovaný a přitom krásně dostupný. To se mi líbí. Mechanismus odpojování toho pouzdra je taky dobrý, ty magnety drží fest, takže člověk musí trošku zabrat při skakování, všechno funguje v pohodě. Výborný je displej, který je dobře čitelný a to použitelný i teďka venku. Samozřejmě na pláži to moc nepoužiju, ale stačí si sednout na té samé pláži pod slunečník a můžu tam něco dělat. Jedna věc, kterou jsem na tom notebooku strašně rád a Aceru se neuvěřitelně povedla, je vyřešení pasivního chlazení. Přestože je tam klasická i5 procesor, žádný Core M Ultra Low Voltage, nic klasický notebooková i5, tak to Acer dokáže uchladit pasivně. A dokáže to uchladit tak, že ten procesor v podstatě je netrotluje. Nestalo se mi, že by začal kdykoliv trotlovat, a to i když na něm stříhám nebo exportuju třeba hodinové video. Hodinové video ve Full HD, v premiéře vyexportuju zhruba za půl hodiny, za 30 minut. Tak 10-minutové video trvá 5. Na takhle mobilní přenosné zařízení je to naprosto super. Na takhle mobilní přenosné zařízení s pasivním chlazením je to naprosto úžasný, protože všechno to uchladí pasivně. Při takhle velké zátěži už ty záda hliníkový poměrně hodně topí. Je to rozehřátý, ale vůbec to nevadí. Tím, jak to není notebook a člověk to nemá na kolenou tou počítačovou částí, ale je to vlastně tablet, tak je úplně jedno, že ta horní část něco dělá a v zátěž topí. Protože teplo se generuje v těchto místech a
a přirozeně stoupá nahoru. Ale tady, kde člověk má ruce, všechno klávesnice, všechno je studený, protože tohle je jenom kryt a nic v tom není. Takže tenhle ten fun faktor je pro notebooko, tableto věc za mě úplně úžasně vymyšlený a líbí se mi daleko víc než překlápěcí věci a yoga. Tohle mi vyhovuje, ale chápu zase, že je to záležitost, která je hodně osobní a záleží na tom, jak to kdo má, někomu vyhovuje. Překlápěcí klávesnice mě vyhovuje. Tohle, že když třeba jdu někde někam dělat a chci si jenom pustit videa z YouTube nebo film, tak o klávesnici a vezmu si tu jednotku jenom takhle, krásně ji tam postavím a funguje to. Nepotřebuji tu klávesnici, nepotřebuji mít otočenou takhle, nepotřebuji mít převrácenou nějak, prostě vezmu si jenom tu věc, kterou potřebuji, krásně postavím, sleduju film. Když potřebuji rychle něco udělat, samozřejmě pořád je ta možnost dotykové klávesnice, anebo přijdu, naklapnu a mám to jako klasický notebook. Takže to jsou dlouhodobé zkušenosti po půl roce. To zařízení se mi líbí. Asi ho ještě budu chvíli používat, než se něco objeví zajímavějšího, protože hodně teďka přemýšlím a pokukuju po Surfacebooku. Takže se těším někdy u dalšího videa. Ahoj.